Takže vy jste Pražák? Já jsem domácí prakticky, ale nejsem Pražák, já jsem z Ostravy. Z Ostravy jste? Narozený v Ostravě a další dobu už bydlící v Praze. Aha, a kolik roku bydlíte v Praze, řekněte? Je, už asi 10 roků, jo. Nebo no, už nechci to ani počítat. Jo. No a nestýská se vám jakoby po Ostravě, nebo chcete toto tady žít? Spíš to stýská se mě po Podluží a toto je důvod, proč k tomu Podluží, nebo proč jsem si to dneska... Proč máte kroj vlastně podlužácký? A proč se vám stýská po Podluží? To vám nedokážu vysvětlit. Po písničkách, po kamarádech, po pěkných děvčicách. A řekněte mi, jak jste ještě získal vztah k Podluží, když jste z Ostravy? Jo, tak to bude hodně komplikovaný. Zkuste to trošičku říct. Na to nedokážu odpovědět. Na to nedokážu. Jako jezdil jste tam nějak, nebo měl jste kamarády nějak, nebo jak to bylo? No, opravdu nedokážu odpovědět, jakým způsobem jsem tam k tomu přijel. Ale prostě máte rád ten region, máte rád Podluží? Mám rád Podluží, mám rád to, jak vypadá, mám rád kroj, mám rád písničky. A ještě mi řekněte, to je váš kroj jakoby, nebo? V každém případě. A ještě mi řekněte, co děláte v Praze? Co dělám? Dalo by se říct, že kameramana, zvukovýho technika a tady tyhle profese. Dobře, a slovácký kružek, samozřejmě chodíte často do Slovácka? Snažím se, jak možnosti časové nebo dovolí. A jaký je zájem o slovácký kružek jakoby v současnosti? Chodí tam dost jako Moraváku nebo i Pražáků? Tak to, chodí tam jak Moraváci samozřejmě, tak Pražáci, kteří mají nějaký vztah k Moravě. Je to vlastně spolek rodáků a přátel Moravy, když dveře otevřeny každému, kdo o to má nějakým způsobem zájem. Ano. Jako to bere. A zájem je prostě? Zájem je. Dobře. Jednou chybí děvčice, jednou chybí chlapci. A dneska vás čeká co za vystoupení? Já se přiznám, že já jsem to vystoupení trošku vycouval, protože byly časové možnosti pravidelně na zkoušky a ano. Vzhledem k tomu, že jsem se nějak na zkouškové života neúčastnil, tak se neúčastnil vystoupení. Rozumím, ale těšíte se na Ples, ne asi? Samozřejmě, to už jako člověk nemůže dospat pomalu. Dobře, děkuju moc, děkuju. Díky.